Ahoj, přeji vám krásný den a dnes vám chci ukázat cvik, který nám zpevní tady tyhle ty tváře. Když nám začnou padat tváře a tady ty skráně, vypadáme smutnější, starší, unavenější a to my určitě nechceme. Stačí jednoduchý cvik, který budeme opakovat aspoň 50krát za den, ale rozložím si to do více částí a můžu ho cvičit všude. Takže pouze se tvářím blbě a přitom cvičím. Chce to ale opravdu razantněji cvičit, abyste cítili, jak se vám to tady napíná. Všechno se nám to musí napínat. Ale necvičte jenom tak. Večer před cvičením já osobně si přidávám retinol, který mi vlastně zpevňuje tvář a na den, hned ráno si dávám kolagen. Klidně přes den, když ještě někdy cvičím, tak si dám ten kolagen, naklepu si ho jen tady do těch míst a prostě cvičím. Já třeba osobně mám masnější pleť, takže necítím takové stahování, ale kdo máte suchou pleť, tak nezapomeňte určitě kolagen a retinol používat. Jsou to dva pomocníci, kteří nám ještě umocní to cvičení, zpevní nám tu pleť a vypadáme potom opravdu úplně úžasně. Takže já vám přeju hodně krásy a hodně zdraví z Blue Nature, s našimi přípravky a s Face Gymem, s gymnastikou. Mějte se hezky a nashledanou.